Metallica v těsném závěsu, LA draci, poslední německé štěky. Integra to vypadá na loď, dráze číslo 2, to je Integra junior tým. Pojďme! Integra junior tým vítězí! Druhé místo, černá. Na protější břeh. To znamená, teďka vidíme, že jsou vepředu jednička a trojka. To znamená Wafle Olomoucká a Sokolíci. Je to hlava na hlavě. Vyhodnocení bude muset být asi až cílovou kamerou. No, kdo tam bude první? Jednička moc nedotahovala, bylo to hodně natěsno. Počkám si, co řekne pan rozhodčí.